Možná to ještě nevíte, ale makat u pražské záchranky je skutečný adrenalin. Jestli se chceš probudit v akčním filmu a prožít v něm zbytek života, pojď k nám! No tak dobře, trochu vám kecáme. Úplně takhle to u nás většinou nevypadá. Ale stejně je to práce snů, která má navíc smysl. Ňu.